Hello všem a vítám vás zpátky u hry World of Tanks. Dneska se podíváme na mírný 2024 samotnou bitvu. A nebojte, nepojedu noční můru, protože pojedu solo bez chaty, tak dáme obtížnost normální a i tak to bude podle mě celkem voser vyhrát. Vzhledem k tomu, že už se nám event blíží ke konci, tak jsem si řekl, že by bylo tedy pěkný si udělat aspoň jednu živou bitvu. Uvidíme, na kolikátý pokus dáme, abych měl nějaký normální tým, protože to je to, od čeho se to odvíjí. Může se stát, že chytnu tým, který vycípá během chvilinky na začátku. Bude to strašný kryování a pak cípneme na bose. Rád bych tady měl, jak toho bose porazíme. Máme jednu ferátu, OK. To je dobrý, malachit, sršení, ne, dvě feráty, kurva. To je pak jste. Tak. Další přebítí dávat nebudu, to si přebiju solo. Vidíte, že sám jako jsem tady víceméně pokostil celý jeden spawn. No, jedna legia ferrato konečně přijíždí tak trošku na pomoc, ale že by mu to nějak šlo, to se úplně říct nedá. Tak jo, a jedem. Dostal jsem smyk, což se stává. Legius Ferratus. Tam kluci aktivovali další terminál. Tak, pěkně pohltit všechny tady bonusy. A samozřejmě není čas ztrácet čas, takže jedeme čistit Magnuse. Měl tohle track, jo. Konže Malachit se tam ještě mlátí s temným. Ty vole, jak Malachit to, je to může trvat tak dlouho. Mám někoho ze skilla 6, což jako je už hodně okrajová divize, co si bude. Přece jenom tady si nabereme body potom po restartu. Cože? Jak kurva ding? To se mi líbí. Jo, tak pokud si jedu ještě zabít jednoho, no tak já tam jedu taky. Až to máme rychleji, protože si myslím, že to funguje stejně jako v předchozím iteraci, kdy jako se vyplatilo farmy tady ty nižší. Tyhle otevírající porty. Dobrý, a pojďme semka. Klidně to hodím, protože stejně dostanu novou Mirium hmotu. Dobrý, vypadá to, že bychom měli absolutní retardátory, ale že bychom měli nějaký chytrý hlavy. Taky ne. Tak vydám se na jich, semka. Inspira... Uh-oh. Je tady takhle. Jeden rollover. To efekt pro diváka. Aby si to víc ušil. Krásně Legio Ferrata ramovala. Pojďme semka. Nejste blbci, a jak vám jdu pomoct. A hele, zdravíme mistra Logina.
Zdravíme mistra rallykáře Logina. Už se blíží. Ale nám už de facto stačilo. No, dobře. A jak si tady asi to zajdu sám, najde se mnou druhý sršeň. To jak cinklo? A jako chci po nám co, Legi of Shitrata, no. Nepřekvapivý. Jak kluci, vy jste chtěli bojovat, co? Kulomet výborně. Kluci, výborně. Stay focused, guys. We need to collect Miriam and go deeper. Yeah, this was she said. Tak jo, tady jsme to trošku rozstříleli. Kluci, chcete jet semka. Proč jdete obkružní cestu? Takže mám blbce v týmu. A jízdou tam králíci a halovci. O kurva, o kurva, o kurva. Tohle jako bylo blbý, jak jsem se sekl o ní. Jako vím, že tady hraju na vlastní pěst, ale oproti těmhle botům si věřím. To jsou blbci. Přebít. Jo, krásně, jde po nich nesmrtelný. Oni jdou ještě po dalším spawnu. Když mají za sebou lovce. A jdeme přebít. A zase přebít. Jako je tam sežere ten nesmrtelný. No zase ten samej chcípnul. Tak kluci, jedete? No ten zržen chcípne. Jako řekněte mi, oni jedou čtyři v týmu.
a ztratí jeden tank a druhý je téměř mrtvý. Jak to, že já jsem hrál solo a jako neměl jsem problém. Spadly náboje. Jo, ale tohle bude zázrak, jestli vyhrajeme. We need to destroy the boss to close the anomaly. Aim at the weak spots in its armor. Jo. Ale bude ještě prča, dámy a pánové. O kurva. Tak jo, je to zapomenutý, čili nejlehčí z bossů. To je hudba, páni a dámy. Uhni s tou legio sračkota. Ty vole, spojenci, dámy a pánové. Refokusuje mě ta piča. Trošku lagy koukám. Hodně vonky míření od Stygyho. A dobrý. Já mám zápalku, to je dobrý. Nepřítel se vrátil. Tady to ze stejného místa nepojede, to je jasný. Jo, treprovský kruhy. No, jako jsem rád, že na mě míří všichni pomalu, včetně velkého zlýho bosse. A vypadá to, že tohle to máme na pohodu. Tak jo, takže tohle to bude moje dnešní video pro vás. Pro Strine s tímhle týmem. Dobrý, sice jsem ho nezabil, ale nevadí. Na damage, dobrý. Překvapivě ten, co dvakrát cípnul, tak má druhou největší damage. Zajímavý, ale každopádně tohleto je dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. Celých 9 jsem dostal kvůli tomu, že to byla první bitva. No a jak vidíte, tady mi chybí 8 a pak no. 160, řekněme si to upřímně. Vidíte tuhle tu věc tady nahoře? Tak to použiju, abych to prostě udělal. Nebudu dohrávat noční můru, budu ještě s Cezarem hrát pár bitev, takže to bude lepší. Přece jenom akce trvá do kdy? Do 1. listopadu, blá, že byste tady napsali obtížnosti boj o Babylon, blá, nepřátelé, bossové. No, nic tady není. Mají to tady někde napsané aspoň ty kundolíni? 4 dny. Nenapíšou, protože prostě... Proč bys to dělal? Proč bys si měl někde odpočet, kolik zbývá? Ono, když se ale dáme poslední zdor, dáme si otevřeme žebříček, jo? Tak aspoň zjistíme, že to je do 2. listopadu v 1 ráno. To znamená, že máme ještě 4 dny, kdy to můžu hrát, takže si něco nemálo nagrindím. Já vám děkuji za sledování, doufám, že se video líbilo, pokud ano, budu rád za palec na ruku, komentář, odběr. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, ať už z Vodka a zase na God of War, jak na dokučí na hry. A do té doby zase někdy. Aloha!